Ahoj, opět se hlásí Dr. Z dalším dílem ze hry City Skylines a za nového DLC Airports letiště. No, my nelítáme, my tady projíždíme městem v autobusu a občas si tady takhle nasednu do autobusu a projíždím městem, jak to vypadá z pohledu těch místních obyvatel. Občas to vypadá dost zajímavě a hodně jinak než z toho ptačího pohledu, který běžně máme tady. Tak no, já jsem tady udělal trošku pár věcí, rozšiřoval jsem letiště, ne, letiště necháme asi letištěm, v podstatě to není nějak potřeba asi už obhospodařovávat. Jediný, co jsem udělal, je vlastně, že, kde máme ty hvězdičky tady, že v momentě, jakmile dosáhnete 3 hvězdičkového letiště, já jsem teda očekával, že jich je tam 5 hvězdiček, jako je v rámci průmyslu, ale jsou jenom 3, to je maximum, takže musíte mít atraktivitu 1000 a 5000 pasažérů, což je strašně málo, mi přijde, jakože uděláte mnohem rychleji 5000 pasažérů než 1000 atraktivitu, nebo tak samozřejmě, když to uděláte hnedka, že jo, tu tisícovku, tak je to jasný, ale udělat víc pasažérů než 5000, 10, 20, 50, 100 klidně třeba, jo, já mám 250 000 pasažérů, no, to je jedno. Vy pak můžete vytvořit své vlastní aerolinky, tak my tady máme ZR, máme tady, můžete si vybrat barvu, můžete si vybrat logo, můžete si nastavit cenu těch lístků, letenek. Když to dáme na maximum, tak dostanete achievement, to dáme zpátky na nějakých 69, to je hezká cena. Aha. Jo, snižuje to ten, ono to snižuje atraktivitu. OK, tak to dáme na 50 teda. Jo, necháme to na 50, takže dobře, takže cena letenek vám si hraje s atraktivitou, OK, dobrý. Co tam je ještě za ty policies, hotelový slevy a větší údržba, což bude mnohem dražší teda v rámci počtu políček, no tak to necháme být. Takže to je letiště asi ještě můžeme udělat teda nákladní letiště, to na to se podíváme někdy asi, když tady rozšířím tohle lepší. Máme tady teda ty 3 styly letiště, jasně, máme tady, když si vezmeme tohle 100, tak on tady vlastně stay, nebo tady je cargo, tady je air cargo. Jo, takže tady máme cargo terminál, tady máme ty gatey v podstatě, to parkoviště pro ty letadla, Tady máme medium cargo, airport road, máme silnici pro náklad. Okay. Jo. A tady máme train station, což v podstatě máme. OK, dobrá. To bychom tam teoreticky mohli vystavět, nějak propojit tady s touhletou trasou. To je jedno, tomu se budeme věnovat potom. Letiště je takový, jaký prostě normální asi. Žádný zázrak to není. Já jsem dobudovával nějaký tady zóny, vybudovával jsem tady nový čtvrtě, tady jsem ještě dobudoval novou. Já mám furt nedostatek z těch vzdělaných zaměstnanců. Já furt nevím, jak nacpat dostatek lidí na univerzity. Protože ty poměry mi přijdou strašně takový jako divný. Jo, my máme základní školy, jsou tak nějak jako obsazený, dobrý, střední školy taky, ale univerzita, ta dostupnost je obrovská, protože já mám docela dost univerzit, zbytečně asi moc, mám 3, 4 mám univerzity. Jednu tady tohle z toho, to nevím, jestli mod, anebo jestli to je ze hry. Tady, a ve všech je zhruba 500 studentů, jo, 500, 568, tady máme 734, OK, a tady máme 567, no. Nikdy se mi nepodařilo tam mít třeba 4000 jako na maximum. Ono, samozřejmě já bych musel asi jako všechny studenty, ty základní školy já mám obsazený, tady dobře, tady můžu dát základní školu, tady můžu dát základní školu ještě, jo, a tady můžu dát základní školu. Jenže pak všichni budou mít vzdělání, když dám pak střední to samý a tak dále, a nikdo mi nebude pracovat v průmyslu, že jo, protože nebudu mít nevzdělaný, tím jsem se taky prošel v dřívějších městech. Takže to je takový jako, ty poměry mi tam přijdou vždycky jaký zvláštní.
Jo, počkej, a co tady je teda? High school, tady chybí střední školy. No. A já mám střední školu tady, ne? Jasně, tady dávám tu menší, ale tu modovanou, tady mám střední školu. Ty menší jsou, oni mají 600 kapacitu, když to ty nemodovaný, oni mají 1000, to mi přijde vždycky tak jako moc trošku, no. Takže nový čtvrtě tady jsou, nová taková dálnice, tady jsem protáhl konečně to, co tady bylo rozbudovaný, tak to se protáhlo. S tím jsem si tady hrál. A to vede, vlastně to nás napojuje, až tady jsem vytvořil tuhle šílenost, no já jsem ji nevytvořil, jsem si ji stáhl, že jo, ale jenom jsem ji tady napojil. Ještě nevím, kam napojím tohle sto. To zatím necháme bejt, uvidíme podle potřeby, kam se to napojí. A ono to vede odkud? Jo, to vede odtud. No a když se chtějí napojit, tak můžou jít tudy a tady. To nevím, to je možná zbytečná věc tohle, tak to třeba smažu, nevím, uvidíme. Ale zatím to tam necháme, kdyby bylo potřeba. No, takže tady se to tak napojil, kolem toho vystavíme další čtvrtě. A třeba z toho někdy bude vytížený uzel. Tady jsou nový čtvrtě, tady máme krásnou kavárnu, parkoviště, které mě překvapilo, jak strašně jako používaný je. Tady je spousta baráků, bydlej hnedka u dálnice, to musí být super tady. A já nevím, oni se asi na hlouposti stěžujou, ne, co? Ne, to je větší hluk je tady z těch obchodů, než z ty dálnice, já nevím, ta hra ty dálnice moc. No ono se to liší teda podle provozu, no teda, to je pravda. Ale ani ty nejvytížnější dálnice v podstatě se téměř nevyrovnají těm vytíženým tady obchodům a tak dále, no tak to je takový vtipný. No, takže to tady je nová ta čtvrť, tady máme teda tu univerzitu, to je nějaký moderní technologický institut, MTI, taková varianta na MIT. Máme tu nějaký parky, je tu hřiště basketbalu, chtěl jsem dát i bazén sem, ale pro ně, ale to se už sem nevešlo, takže to je takový, aspoň takhle, jo, počkej, tady jsem vytvořil takový parčík. To mě baví tohle z toho. Tady je takhle průchozí. To jsem to oplotil. To je super, ty ploty nový, co přidali kdysi. A tady jsem vytvořil takovou jenom cestičku jako za knihovnou. Tady máme knihovnu veřejnou, městskou, tak tady až vlastně k metru můžou jít. Ono to víceméně neslouží úplně jak nějaká důležitá křižovatka, že jo, nějakou cestu si tím neskrátějí nebo něco, ale prostě dobře se mi to tam líbilo, že by to tam bylo ideální to tam dát, no. Tady vlakový nádraží praská ve švech, to je šílený. Počkej, já se podívám, ty bláho, na ty vlaky, jak jsou na tom, to je modrá tahle. Tady čeká strašně moc lidí. Já přidám normálně vlak ještě jeden. Musíme přidat ještě jeden vlak tady, že tady to nestíhají ty vlaky. No a tady je to dobrý, tady čeká 100 lidí, tak to zhruba tak vyjde, jo, ale linka je v pohodě. Dobrá, autobusy projdou pak někdy jindy, metro taky. Tak, ale mohli bychom se podívat v tomhle letištním DLCčku na ten park, že jo, který jsem nedodělal. Ty jo, ty autobusy tady vyhazují kvanta lidí, parkoviště zabraný. A je super, tyjo, doufám, že mají tu zatáhlou ručku tady, jim to nesjel. Mohli bychom udělat, čekejte, mně se líbí nejvíc ten Park Fence, jako ze všech těch, i když tady bych mohl dát asi Amusement Park Fence, protože ten je, jakože tak jako, jak kdyby toho, to nějaký. Jak kdyby to byl nějaký plot, právě na parkoviště, jo, ve stylu, že tam je trošku takovej ten vršek takový jako bezpečnější, nebo nevím, jak to říct. Jo, jakože to je takový víc. Víc se to hodí k nějakému hlídanému parkovišti, i když tohle není hlídaný. Nebo je, tady někdo hlídá? Možná, uvidíme. Jezdí sem spousta lidí, tak to je paráda. No a musíme nějak vylepšit ten park, takže jak to uděláme? Začneme nějakýma centrama, tady je hlavní teda jakoby nějaká asi křižovatka, kudy lidi přijdou a zase odejdou. Takže bychom tu mohli postavit nějakou
budku. Tohle je sice stávek s občerstvením, ale to nikdo nepozná.
to by mohlo takhle stačit jako minimálně aspoň jako vylepšení. Samozřejmě na tom parku se dá pracovat mnohem líp, udělat se mnohem víc věcí se tam dá, to každopádně, a ono bude přibývat. Vždycky, když chytne taková nějaká zkrášlovací chvilka, tak já rozhodně vezmu do ruky tady nějaký z těch nástrojů, štětců a podobně a budu tady něco přidávat, protože na tomhle se dá pracovat do nekonečna. Nějaký kamínky, tráva, stromy, vše možný různý taký kulisy, řekněme, to všechno se tady dá přidělat, udělat, aby to vypadalo tak nějak jako věrohodněji, že jo, a to rozhodně na tom se dá ještě zapracovat, takže to je jenom takhle jako, aspoň trošku jsme to tady takhle jako zkrášlili, já snad tam tady nezhoří ta vyhlídka, no. Ten hrad tady, ta zřícenina, to je taková jako trošku aspoň jakože něco takovýho jakože tady udělanýho, no, není to žádná sláva, ale vypadá to jako něco, na co bychom se tady mohli zajít podívat, že jo, jako je to krásný. Možná někdy vybudujeme i třeba trasu přímo dolů nebo k těm zříceninám. Tak, takhle tady jako tenhle park, to by asi stačilo, plot, oplotil se mi tyhle ty naše větrné elektrárny, teda nechtěl bych ten plot stavit tady v těch svazích a těch útesech, ale hold, jo, takhle to asi bude dobrý. A můžeme se vednout pak i na další věci, do příště třeba i to letiště nákladní, to by nebylo špatný, a tady rovnou teda možná nakoupím tyhle pozemky a bychom to tam dokázali postavit. No, vypadá to rovně, ale asi to rovný úplně nebude, takže tady by mohlo být nákladní letiště a tady se vylepšuje další jako obytná čtvrť. Já to postupně vždycky tady jako přistavuju a tak dále, protože já nevím, nerad vždycky stavím něco jakože zároveň, já vždycky začnu něco, postavím jednu nějakou čtvrť a postavím druhou čtvrť a pak to dokreslím, udělám stromečky, parky, cestičky, že jo, a tak dále, postupně to doplňuju. Nemám tu vizi úplně na první, jakoby dobrou, řekněme. Prostě to chvilku trvá, než mi to tak nějak jako všechno tam, řekněme, já nevím, docvakne. Jak by to vlastně mělo všechno vypadat. No, tady se to začíná rýsovat, jo, tady to je hezká čtvrt, tady taky máme něco, tady lidi choděj, tady jsem udělal takovou cestičku taky, aby mohli chodit, to hodně využívaj, sem a pak i dál tím tunelem, tady sakra lidi choděj, hodně pěšky choděj, Hodně choděj, no, musím pak ještě dodělat MHD, to dodělávám vždycky nakonec, protože nikdy nevím, jak vlastně velká ta čtvrt třeba bude, někdy bude stačit jenom třeba tam udělat jednu, dvě linky autobusové, někdy bude potřeba přidat metro a podobně, no, tady se vybudovala další čtvrť, takže tady bydlení teďka lidi moc jako nežádají, ale my tady dáme dopředu nějaký paneláky. Vedle letiště bydlet, no, nevím, ale jsou tací, kteří bohužel žijí, bydlí vedle letiště, takže i my takový budeme zde mít. To už je zbytečný, koukám tohle, takže to můžeme zbourat, stejně jako tohle. Tohle taky zbytečný, co tady je tohle z toho? Už to nemám napojený tady. nevím, co to je, ale dobře. Napoj se, dělej, šup. Tak, tohle teda zbouráme. Tak, výborně. Krásný, no, takže tady nám to žije, co se týče takhle nějaké jako 81 000 obyvatel mimochodem přibylo od posledního videa tak nějakých 8 000 možná,
to rozšířil. Co se týče jako nějakých příjmů nebo tohle, tak letiště vydělává docela dost, když ho máte tak nějak aspoň v základu udělaný jak já. To není špatný příjem. A myslím, že nákladní letiště bude vydělávat ještě mnohem víc. Taxíky prodělávají, jinak všechno prodělává, vlaky extrémně prodělávají, vlaky mám fakt špatný. Autobusy ty jsem dokázal tak nějak srovnat, to z začátku to bylo minus asi 5,5–6 tisíc, pak jsem to zredukoval hodně tu autobusovou dopravu, protože jezdilo spousta autobusů, které jezdit nemuselo. Takže to kleslo nějakých 2,5 a teď to kleslo dokonce i místy na 1900–1800, tak to je docela dobrý. Co se ztráty týče, no tak je to státní městská doprava, ta je ztrátová, prostě my nevyděláváme, no, se necháváme dotovat z městského rozpočtu, co se dá dělat. Ale vlaky jsou strašně ztrátový, já nevím, jestli to je, čím to je, že vozím třeba tak málo asi tím samozřejmě, že vozím tak málo lidí, přitom všechny ty vlaky jsou jako předspaný v podstatě, když vezmem tuhle linku. OK, tyhle dva vlaky nejsou předspaný, no. Ale to bude tím, že všichni nastupují tady a vystupují tady, jo, schválně. Tady mi těch 212 lidí vystoupí. On to čeká. Ono, já bych měl udělat taky revizi těch tratí, ty trati jsou docela tak jako podivně udělaný. Ale jo, tady to vystoupí a tady vlastně na to je letiště. A tady zase nastoupí minimum lidí, co se z letiště týče. Ty nastupujou vlastně tady, při cestě zpátky. No. Tohle je docela hezký nádraží, který jsem si stáhl sám kdysi z workshopu. Udělal jsem tady takový krásný nadchod. Jo, protože jsem viděl, že vzadu jsou tady udělané takové jako cesty, tak jsem to chtěl nějak napojit, ono to nějak nešlo, tak jsem to udělal takhle, ale ono to ta hra jako nebere, nevyužívá, no, tak je to jenom tak jako vizuálně jako hezky udělané, jakože vypadá KFCčko, nesmí chybět, lidi stejně chodí tady takhle, potom nahoru nejdou, tyhle nadchody využívají, to je super. No, takže letiště, tady ještě musím něco vymyslet, co tady bude, možná nějaký park, tady jsem hodně udělal parkoviště, pač na letišti musí být spousta parkovišť, jo, jasný. A jo, tady to bude chtít ještě nějak jako vyplnit něčím, uvidíme čím. Letiště můžeme rozšířit tady, když tak místo, zatím se mi moc nechce to rozšířovat, nevím, přemýšlím, co tam uděláme. Nějaký další věci tady už přidávat nebudu, mě to takhle docela i vyhovuje, stačí. Přidáme maximálně nějaký tady ty gatey, nebo co to je, nástup, výstup prostě pro letadla. Takže to tam maximálně to tam přiděláme a jinak dobrý, no, příště teda hoří nám zmrzlina, OK. To už dlouho nehořelo tady, to bylo. Přitom tady mám hasiče tady a tady. Ty jsou tak mezi hasičema, že jsou na tom blbě. No, tak dobrá, takže to by takhle stačilo pro dnešek. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry City Skylines a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau. Hej, tady není strom. Tady postavíme ještě stromečky. Tak čau.